Nevím, co bych za to dal, abych rozpoznal, odkud vítr vál. Přes den úsměv z reklamy, večer obětí jako od mámy. Všechno hrálo do karet, než mi předvedla ten svůj zvláštní svět. Plnej naučených věd, kolotoč, pos a gest. Takže jsou to vlastně klávesy, které vypadají jako křídlo. Jo, takže jsou to prostě klávesy. Každý den na jevišti života. 20 minut, mám pro vás dobrou zprávu. Ondrovo křídlo právě dorazilo. Pokud jste nikdy neviděli vytahovat ježka z klece, tak je škoda, že tady nejste. Možná byste se mnohému přiučili a my asi také. Teď mám pro vás něco jiného. Já ten tvůj scénář nedočet, nechci zahodit dalších 7 let. Nejsem Lír ani Hamlet a už se nechci ptát, dojatá, zhrzelá, veselá. Každý den na jevišti života, zase mě další rolí omotá. A spíš než lásky se dočkám Godota. Slzy na povel, jak z telenovel, možná až příliš lučná samota. Každý den na jevišti života, zase mě další rolí omotá. A spíš než lásky se dočkám Godota. Slzy na povel, jak z telenovel, možná až příliš lučná samota. Promiň, že netleskám ti ve stoje, za to mi ty tvý špíly nestojej. Věřím, že někde tvoje místo je, kde bude fandů spoustu, and the Oscar goes to...